Přeji všem krásný den. Mám velkou radost, že vám jako jeden mezi prvníma mohu představit nový projekt, který se jmenuje Milionový příjem. Proč milionový příjem? Protože pokud budete dodržovat určité pravidla, které nejsou vůbec těžké, tak můžete dosáhnout do 12 týdnů týdenního příjmu od 40 000 Kč. Ukážeme si, jak je to možné a věřte mi, že možné to je. Důkazy vám za chvilku podám. Projekt Milionový příjem slouží k podpoře společnosti, která je již tak velice úspěšná. Tato společnost má zastoupení v 79 zemích světa a funguje již od roku 2008. Já s touto společností osobně spolupracuji již rok. Jsem s ní velmi spokojený, ale spousta lidí nedocenilo možnosti, které tato společnost dává, nepochopilo, jak lze s touto společností vydělávat. Proto byl vytvořený právě tento projekt, který vám to jednoduše ukáže, jednoduše krok po kroku vás navede, abyste mohli tohoto příjmu dosáhnout. Já vám nyní ukážu v krátkém videu, že společnost opravdu vyplácí, má dokonce své platební karty. Ta platební karta vám přijde, jakmile máte první výdělek, a na tuto kartu bez problému můžete vybírat kdekoliv na světě z jakéhokoliv bankomatu. Shlédněte krátké video, protože není nad to se podívat na důkaz místo slibu, že opravdu peníze se dají bez problému z této karty vybrat. Kartička. A začni. Tak dáme jinou, tam bylo nějaký 198, takže zkusíme vybrat 48. A penízky. Tak sami vidíte, že všechno funguje celá bez problémů, nemusíte mít teda vůbec žádný strach. Pojďme se teda podívat blíže na tento projekt a také na společnost. V úvodu chci ale všem říci, že to musíte brát vážně. Není to vhodné pro lidi, kteří si myslí, že zde nebude potřeba dát nějakou počáteční investici, kteří si myslí, že to bude zadarmo, nebudou zde muset nic dělat a budou jim padat z nebe peníze. Pokud mezi takové patříte, tak zrovna tohle video vypněte a běžte hledat zase úžasné společnosti, do kterých nemusíte nic investovat a který vám jenom slibují úžasné zisky. Zde vám nic neslibujeme, zde to máte garantovaný. Pokud zde zainvestujete a stačí zde opravdu částka 99 €, což není žádná hrůza v dnešní době, prostě si něco tuto chvíli, tento měsíc odpustíte a pak už budete jenom penízky přijímat. Máte zde teda dvě podmínky. To první podmínkou je investice 99 €. Můžete samozřejmě investovat i více, pak budete mít větší výdělek, ale není to potřeba. A dále je zde potřeba zaregistrovat aspoň 2 přímé lidi do své kanceláře. Dále pak, když budete dodržovat pouze určené pravidla po dobu 12 týdnů, během těchto 12 týdnů budete mít samozřejmě již výdělky, ale z těch si budete reinvestovat. Vše bude fungovat úplně tak, jak je zde popsané, takže nemusíte se ničeho obávat. Máme již máme vytvořenou i skupinu na Facebooku, dostanete stránky k práci a hlavně budete mít zastoupení velice, velice solidní společností. Touto společností je Karatbars. Jak jsem již říkal v úvodu, Karatbars
vzniknul v roce 2008, od té doby expandoval do celého světa, v současné době má zastoupení v 79 zemích, čili opravdu něco úžasného. Mně se třeba přednedávem podařilo zaregistrovat pána přímo z Austrálie, takže hranice opravdu tohoto biznisu jsou nekonečné, záleží vše jen na vás. Tak, co teda dosáhnete milionovým příjmem? Pokud se budete držet rad, které milionový příjem dává, tak můžete dosáhnout do 12 týdnů pouhým bronzovým balíčkem za 99 € příjmu 44 500 Kč a dále budete mít naspořeno 6 gramů zlata, které budete mít fyzicky doma, které k vám přijde domů poštou, budete ho mít doma a můžete ho kdykoliv opět směnit za peníze. Pokud si koupíte stříbrný startovní balíček, můžete za 12 týdnů vydělat až 171 000 Kč a budete mít doma 7 gramů zlata, které opět můžete kdykoliv směnit za peníze. V tom není žádný problém. Čili zde máte produkt zlato, jak jste teďka zjistili. A co může být lepšího, než mít za produkt peníze? Peníze ve zlatě. Peníze ve zlatě máte pojištěné až do důchodu, nestavuje se na ně žádná inflace, nic, kdykoliv můžete zlato směnit za peníze, takže produkt více než úžasný. Co všechno ty balíčky teda obsahují, záleží na tom, jaký si vyberete. Vše o balících se můžete dozvědět, když kliknete na další stránku a zde máte teda ty balíčky jednotlivě popsané a vidíte vlastně, co který balíček obsahuje. Vidíte, že třeba ten zlatý sportovní balík obsahuje již 2 karatbary, brožury, dále bonusové karty v hodnotě 100 €, dokonce 7, 5krát bonusovou kartu v hodnotě 3% okamžité slevy na karatbary a tak dále a tak dále. Takže úžasné náležitosti a vám vlastně k tomu startu stačí pouze se zaregistrovat, poté zakoupit dle vlastního výběru ten startovní balíček a přes svou kancelář zaregistrovat 2 přímé lidi do své back office, čili do své kanceláře. Dále bych vám rád sdělil velice podstatnou věc. Jak jistě víte, u jiných společností musíte platit měsíční poplatky na udržení té vaší kanceláře, musíte tam mít povinné nákupy a tak dále a tak dále. Zde prosím nic takového není, nemáte zde nic povinného. Stačí zde pouze zakoupit ten startovní balíček a pak to záleží, opravdu je na vás, nikdo vás nebude nutit do nějakých dalších nákupů. Pokud budete vy se dodržovat tím naším plánem a budete zakupovat zlato z investice, čili z těch vašich výdělků a opravdu je to minimální ten nákup, tak vám ty zisky jenom porostou až do té částky 44 500 Kč v případě bronzového startovacího balíčku. Úžasné na celé věci je to, že investujete sami do sebe, čili vy vlastně kupujete fyzické zlato, které máte fyzicky doma. Nemáte žádné spoření do zlata, různé projekty, které tady existují, nebudu je jmenovat, jo, což jsou nesmysly, že spoříte na kilovou cihlu zlata a tak dále. Zde jakkoliv, kdykoliv, cokoliv zakoupíte, dojde vám domů, pokud o to stojíte. Pokud ne, tak je to samozřejmě umístěné v depozitu, kde máte přístup opět jenom vy, nemá tam přístup žádný finanční úřad, žádná exekuce. Čili zde máte velice reální a skutečný produkt, který má hodnotu, který nestrácí na ceně. Pokud máte peníze, jak víme, padají inflací, klesá se jejich hodnota, zlato naopak stále stoupá. Já budu teďka tvořit webové stránky, ve kterých si všechno můžete vlastně pročíst, jak o společnosti Karatbars, tak samozřejmě také i o tom, co všechno zlato dokáže, jak teda funguje vůbec obchodování se zlatem a jak funguje společnost Karatbars, protože vy, když ten slitek budete mít, tak ho můžete kdykoliv směnit opět na peníze, a to zase u společnosti Karatbars a po případě také u smluvních partnerů. Za vlastně stejnou cenu, skoro stejnou cenu, na kterou jste koupili. Může být ta cena vyšší nebo nižší, záleží zrovna na tom trhu, v jakém tom období se cena toho zlata pohybuje, ale rozhodně na tom nebudete škodní, spíše naopak. Protože, jak já říkám, je nejlepší konzervovat peníze do nemovitostí, do zlata.
Na co si kupovat nějaké nesmyslné imaginární produkty u 100% zaručených společností, která vám něco slíbí. Vy tam nastrkáte peníze, nebudu říkat, které společnosti, ale pak ty peníze neuvidíte. Znám spoustu případů, kdy lidi nainvestovali 50-100 tisíc do zcela nereálných věcí, společností, neměli z toho nic. Zde máte okamžitě po investici jasný produkt u sebe doma, a to zlato, které opravdu má stálou hodnotu. Pod tímhle videem teda najdete odkaz na tyhle stránky na milionový příjem. Já pak samozřejmě ještě vytvořím další stránky, které se budou přímo věnovat společnosti Karatbars. Budou tam i nějaké mé starší videa, já samozřejmě natočím i novější. Budete tam mít odkaz na prezentaci, která probíhá pravidelně každý týden, protože ze společností Karatbars se dá vydělávat mnohem více peněz a to máte zde spoustu jiných příjmů, čili zde nemusíte pouze nakupovat tak, jak je to doporučeno, nebo pracovat tak, jak je to doporučeno v tomto projektu. Máte zde spoustu dalších možností, jak vydělávat. Ale to si můžete všechno přečíst na těch webových stránkách. Já jsem se teďka zaměřil teda na tenhle nový projekt, který je vlastně podpoře společnosti Karatbars, ale hlavně k tomu, aby vás naučil pracovat, abyste získali toho příjmu do těch 12 týdnů takového, aby vám ostatní lidé záviděli, abyste se mohli tady těma paketama chválit a těm ostatním lidem, kteří stále nevěří tomu, že se dají takové peníze vydělat na internetu, abyste jim dokázali, že to lze a ukázali jim tu cestu, jak je to velmi jednoduché. Já vám teďka ukážu teda, jak se zaregistrovat. Spousta lidí, pokud vím, se do Karatbarsu registrovalo, ale nevěnovalo tomu pak pozornost. Přeskočili opět dalším úžasným projektům, ve kterým vydělali velkou neznámou nulu. Po případě se někomu zadařilo. Třeba já těch projektů dělám taky pár, ve kterých se mi daří, ale opět ty projekty, které jsem dělal a dělám stále, Karatbars je důkazem. Dělám ho déle již než rok. Vydělávám, sami jste viděli teďka jeden z mála výběrů, který jsem uskutečnil a jsem spokojený. Proto jsem velmi rád, že teďka přibyla ta možnost vám ukázat, jak do 12 týdnů při minimální investici a při pouhých 2 přímých lidech pod váma, více jich opravdu nepotřebujete zaregistrovat, jak můžete tohoto výdělku velmi efektivně dosáhnout. Pojďme teda na samotnou registraci. Pokud jste na těchto stránkách, odkaz na ně najdete v té textové části pod videem. Klikněte zde prosím na start 12 týdnů. Najdou vám oficiální stránky společnosti Karatbars. Tyto stránky si můžete zcela bez problému přepnout do češtiny. Není zde žádný překladač, ano, vidíte velice dobře. Máme zastoupení v České republice, velice schopné zastoupení. Máme tady pro ty, kteří se tomu chtějí věnovat úplně naplno, úžasné školení po celé republice a tak dále. Ale to je pro ty, kteří tímto chtějí doslova žít a chtějí ukázat těm lidem tu správnou cestu. Pojďme teda k té registraci. Velice jednoduché. Kliknete zde na registrace. Podotýkám, že registrace je zdarma, takže pokud chcete, můžete se zaregistrovat zdarma, ale opět jenom ti, co to myslí vážně, kteří tam opravdu chtějí zainvestovat a vydělat si peníze. Není to pro lidi, kteří prostě se jenom zaregistrují a budou čekat na zázraky. Zde opravdu je nutná ta jedna minimální investice a mít pod sebou aspoň 2 lidi, pak už vám to šlape samo. Tak, já jsem zapomněl dodat, že při tom kliku na tu registraci kliknete na afiliáta, poté se vám ukáže váš sponzor, v tomto případě jsem to já, zde vidíte moje ID a zde vypíšete teda své iniciály. A to přezdívku, heslo minimálně 8 znaků a zde poté znovu to heslo na potvrzení. K tomu heslu prosím, dejte si pozor na to, 8 znaků minimálně a v těch znacích by nemělo chybět malé písmeno, velké písmeno a číslice. Jinak vám toto heslo nevezme. Takže velké písmeno, malé písmeno, číslice. Tak, nyní zde napíšeme e-mailovou adresu. Opět pro potvrzení další e-mailovou adresu musí sedět opět. Potvrdíme, že souhlasíme a dáme pokračovat. Nyní vyplníte formulář. Takže pan, paní,
vaše jméno, příjmení, datum narození, měsíc a rok. Jak vidíte, já zde vypisuju příbuzného, takže není problém zaregistrovat, pokud samozřejmě to ten člověk ví někoho z rodiny, což doporučuju. Tak, adresu, město, stát, směrovací číslo, nyní vyberete svou zem, zadáte svůj mobil a pokud chcete dostávat pravidelné informace, zaškrtnete ano, pokud ne, tak to necháte nezaškrtle a dáte registrovat. Tak přátelé, a to je vše. V tento moment jste zaregistrovaní ve společnosti Karatbars a nyní vám teda zbývá již pouze nakoupit. To si ukážeme za chvilku, jak se nakupuje ten paket. Doporučuji to udělat co nejdříve, nejlépe i hned. Pokud ty penízky nemáte, tak si je určitě sežeňte, nečekejte, protože tato šance je opravdu skvělá. Buďte na tom počátku tady toho nového projektu 12 týdenního. Tak, teďka si teda ukážeme, co dále. Čili vidíte, že vám byl odeslán uvítací e-mail, tak se na ně určitě podívejte. Zde vidíte, že to šlape okamžitě, přijdou vám tam i ty přihlašovací údaje. Pokud byste zapomněli, tak si to uložte někam, zapište do sešitu. Nyní se teda už můžeme přihlásit do své kanceláře, takže zde zadáte tu svou přezdívku, své heslo, které jste zadávali při registraci. Kliknete na login a najde vám vaše kancelář. To, jak ta kancelář funguje, vám všechno ukážu na webovkách, případně ve skupině. Nyní teda, jak se zakupuje ten produkt. Velice jednoduchý. Vidíte, že kancelář je komplexně v češtině, takže kliknete nákup produktu a vyberete si paket. A v tuto chvíli jsme přesměrováni na stránku, kde se provádí samotný nákup. Čili vyberete si ten paket, čili balíček, který vám nejlépe vyhovuje. Zde máte také popsané, co teda vše obsahuje, takže si to zkontrolujte, přečtěte. Já teda budu zakupovat stříbrný paket, takže vybereme Českou republiku, množství ponecháme 1, klikneme na pokladnu, najde nám další stránka, zde zaklikneme dodání, pokud není, a vybereme dále typ platby, takže kreditní karta. Zde vidíte celkovou cenu, kterou budete platit a nyní potvrdíme kliknutím na nákup. V tento moment nás to přesměruje na platební údaje, čili pokud chcete platit kartou, zkontrolujete, jestli vše sedí, na koho je karta napsaná, kliknete na pokračovat a nyní zadáte i samotné platební údaje z karty, čili vyberete typ karty, kterou platíte, napíšete číslo karty bez mezer, dobu platnosti karty, takže měsíc a rok, a CVC kód, ten najdete na druhé straně platební karty, většinou to bývají 3 čísla. Poté kliknete na Pay Now a v tento moment máte produkt zakoupený. Jakmile se teda nákup uskuteční, tak se prosím ozvěte na e-mail info@milionovýpříjem.cz a na tento e-mail zašlete své jméno, telefon a registrační link, který máte u Karatbarsu, čili to je ten registrační link, který získáte v té své kanceláři. Registrační link v ní najdete velice jednoduše, stačí kliknout zde na moje síť a nyní zde vidíte již své registrační linky. Zde je ten váš osobitý odkaz, zde máte dokonce odkaz na e-shop, který můžete používat. Čili když si to rozkliknete, vidíte, že jste tím získali i e-shop, díky kterému můžete prodávat a mít další zajímavé zisky. Tím se nyní ale nebudu zabývat, to si vše ukážeme na těch mých webových stránkách, které pro vás připravuji. Totiž pouze jeden z dalších mnoha příjmů, které můžete díky Karatbars mít. My se ale nyní zaměříme na ten milionový příjem, čili na ten 12týdenní plán, díky kterému se můžete zcela finančně osvobodit a stát se nezávislými. Čili pokud tohle všechno zašlete na ten e-mail, přijdou vám stránky na ten váš e-mail s tím vaším linkem na milionovýpříjem.cz. Tyto stránky pak ji můžete používat k vlastní registraci. Čili tady se objeví vaše jméno, váš telefon, stránky budou obsahovat to, co obsahují ty mé stránky, akorát s tím rozdílem, že pokud zde teda zájemce klikne na ten start 12 týdnů, tak ho to přesměruje již pod vaším linkem na stránky Karatbars a bude se automaticky registrovat pod vás, což je velká výhoda. Tak, já se nyní budu snažit ještě jednou srozumitelně vše zopakovat. Čili pokud se zaregistrujete přes milionový příjem do společnosti Karatbars, pošlete ty své informace,
po zakoupení toho startovacího balíčku. Jaký balíček si vyberete, záleží pouze na vás. Zde máte výběr balíčku ukázaný, čili záleží na vás, jak chcete investovat, kolik chcete vydělávat. Můžete začít úplně v klidu s tím bronzovým balíčkem, upgradem se můžete dostat na ty další vyšší balíčky, mít vyšší týdenní výdělky. Tyto výdělky jsou opravdu velice zajímavé a jsou reálné, což si ukážeme za chvilku. Poté teda je důležité si zaregistrovat přes svou kancelář ty 2 přímé lidi a pak již dodržovat pravidla po 12 týdnů. Já vás po registraci, když se mi ozvete, přidám do naší podpůrné skupiny na Facebooku, kde vám budeme všichni k dispozici, budeme si vzájemně radit, pomáhat, co je potřeba dělat a jak vše teda dodržovat, abyste těchto příjmů dosáhli. To, že tyto příjmy nejsou nereálné, vám ukážu právě nyní. Já jsem tady pro vás pořídil záznam z minulého týdne, protože, jak už jsem říkal, výplaty chodí každý týden a vždy zde se ukazují ti nejúspěšnější v tom týdnu, kolik vydělali. Čili vidíte, že zde z České republiky, tady pouze přezdívka, gratuluji, vydělal 9346 euro, čili úplně neuvěřitelná suma a věřte tomu, že toho lze opravdu dosáhnout. Zde je důkaz. V České a Slovenské republice není stále mnoho lidí zapojeno. Máme před sebou úžasně otevřenou příležitost. Chyťte ji za pačesy, obětujte těch 99 euro do sebe, protože to je vaše investice. Vy tou investicí zakoupíte zlato, pokud se dostanete do jakékoliv finanční tísně, můžete ho kdykoliv opět prodat, takže máte doma reálný produkt, který můžete zase směnit na peníze. Čili tato investice se vám nestratí. To je potřeba si uvědomit. Je to reálný, je to garantovaný a tato společnost zde bude dlouhé léta. Záleží opravdu jen na vás, co si vyberete. Jestli investice do nějakých nejistých společností, do nejistých projektů, anebo investovat do své budoucnosti. Přátelé, je to opravdu jenom na vás. Já věřím, že se vám tohle video velice líbilo, že se zaregistrujete, že nakoupíte paket a začnete s náma pracovat a během těch 12 týdnů dosáhnete na tyto úžasné výsledky. Já se na vás těším ve skupině na Facebooku. Pokud budete mít jakékoliv dotazy, napište mě do zprávy nebo na e-mail, který máte uvedený také opět pod tímto videem. A já vám děkuji za pozornost, budu se na vás těšit a věřím, že všem lidem, kteří se rozhodnou ze společnosti Karatbars a s projektem Milionový příjem vydělávat, že dosáhnou svých plánů, svých cílů a že si zajistí pasivní příjem, finanční nezávislost a navíc budou spořit do zlata, které se vám v důchodě vůbec nestratí, protože proč spořit do různých důchodových pojištění, důchodových spoření, dělat nějaké důchodové pilíře, když zde můžete peníze mít přímo doma, fyzicky ve zlatě. Jak už jsem říkal, zlato nestrácí nominální hodnotu, stále roste jeho cena a kde bude cena třeba za 10, za 20 let. Podívejte se na penzijní fondy, jak krachují, jak padají ceny. Pokud budete investovat do zlata, nemůžete v tom v žádném případě ztratit. Navíc můžete vlastně tím, že budete tento projekt doporučovat, získávat další zajímavé finanční hodnocení, pasivní příjem a dále vlastně si budete kupovat zlato ještě na ten váš spokojený důchod. Takže pánové a dámy, já opravdu nevím, co již více dodat. Pokud jste se rozhodli změnit svůj život, změnit přístup tomu, jak vydělat peníze velmi jednoduše a pokud máte tu investici 99 euro, doporučuji co nejdříve provést registraci, zakoupit ten balíček, záleží na vás, jaký, já teda doporučuji ten bronzový a v tom momentě se stáváte členem našeho týmu. Budeme vám komplexně k dispozici, budeme vám radit, pomáhat, tak, abyste do 12 týdnů dosáhli tohoto velmi zajímavého finančního zisku a měli stálý pasivní příjem. V tento moment jsem asi řekl vše, takže pokud to myslíte vážně, stačí pouze navštívit
webové stránky Milionový příjem, odkaz na ně máte v tom textu pod tímhle videem, v textové části na YouTube. Můžete si vše teda pročíst, prostudovat a potom vám již nic jiného nebrání, než kliknout na Start 12 týdnů, provést registraci a začít s náma spolupracovat. Těm, kteří jsou v Karatbars zaregistrovaní, tak doporučuji oprášit své vědomosti a nastartovat opět svůj příjem. Teď máte mimořádnou příležitost s tímto novým projektem být velice úspěšní. Takže žádné výmluvy. Všechny bloky máte ve své hlavě. Pokud chcete být úspěšní, musíte začít tím, že přestanete si něco namlouvat, přestaňte hledat 100% záležitosti výdělků zadarmo. Zadarmo vám opravdu nikdo nic nedá. Pokud, tak z toho nemůžete mít nikdy do konce života žádný prospěch. Zde to dokázat můžete, protože zde je možné vše. Překážka jen ve vašem myšlení a chuti něco dokázat. Tak, to by bylo teda k dnešnímu videu všechno. Já věřím, že se vám určitě líbí, že milionový příjem se stane vaším příjmem a že těchto částek, které se vám dneska ukázal do těch 12 týdnů, dosáhne opravdu každý, který to myslí vážně a který chce něčeho ve svém životě dosáhnout, chce zahodit ty okovy, chce být finančně nezávislý a chce užívat spokojeného a bezstarostného důchodu. Já vám děkuji za pozornost a budu se na vás těšit u dalšího videa. Nashledanou.